rozřezané gumy od pneumatik, ukradené akumulátory a naposledy brutálním způsobem ubitý pes. To jsou výsledky řádění neznámého pachatele v Beneticích. Za poslední rok se tam opravdu stalo pár skutků, které vlastně by se na malých dědinách nebo vůbec stávat neměly. Starosta všem lidem v obci už poslal e-mail, kde na neznámého pobertu upozornil a požádal lidi o pomoc. Nikdo z nich ale nechce o případu mluvit. Strach, že pachatelem je někdo z nich a bude se mstít, je silnější než snaha zloděje odhalit. Já nic nevím. Nic nevím, já bydlím tady hnedka todleka. Co se děje, kde tamhle někde na horním konci, nic nevím. To, že vesnici terorizuje někdo z místních, si myslí i starosta. Podle toho, co se stalo a jak se to stalo, že by to mohl být někdo z místní nebo místa dobře znalej. Řádění lupiče teď vyvrcholilo vykradení místního obchodu. Tady takovýhle škody, jo, jak se máme bránit? Já tady spat nebudu. Tentokrát jde o krádež a tak případ začala vyšetřovat i policie. Lidé v Beneticích doufají, že její pátrání by mohlo neznámého pobertu odhalit a v obci by tak byl zase klid. Z Vysočiny pro televizi JOJ Zuzana Jelínková.